Dříve se chodilo na záchody tudy. Byla tady betonová pěšinka, kterou se šlo přímo ke dveřím. Zmizela. Cesta na záchod kolem trpaslíka, kolem druhého trpaslíka a schody, které neodpovídají vůbec žádným normám. Prvorepublikoví architekti navrhli naše koupaliště souměrné. Oku lahodící souměrnost se vždycky hodí. Ale naši vedoucí to prostě museli aspoň trošičku poprasit. Opět, čistota souměrnosti. Je jistě v pořádku, že staré vzrostlé stromy byly nahrazeny stromy mladými. Ale proč ne na obou stranách stejně? Proč tady je jeden strom a na straně druhé jsou dva stromy? Stojím v místech, kde už několikrát byl navrhován start tobogánu. Je to místo, které je mezi stromy, na terénu, bez žádné věže a v podstatě takto mezi stromy by ten tobogán mohl sjet až na úroveň nynějších pingpongových stolů. Mohl by být třeba zeleně natřený nebo nerezový, to je jedno. V každém případě by ničil charakter koupaliště a koupaliště by bylo o moc atraktivní pro rodiny s dětmi. Slyšel jsem názor, že altánek už nikdo nevyužívá, že není potřeba. Ale víte, proč tam nikdo nechodí? Protože po koupališti se všichni pohybují většinou na boso. Koukejte, z čeho jsou cesty před altánkem. To si sednete do altánku a chcete se pokochat pohledem na naše krásné koupaliště. Konec konců proto ten altán taky vznikl. Co ale vidíte? Zarostlou buš. Dřív bývalo zvykem, že tu a tam živé ploty někdo dvakrát, třikrát za sezonu ostříhal. Hádejte, kolikrát se to stalo tento rok. Ano, uhodli jste správně. Ani jednou. Je zahradník persona non grata? Halogenové osvětlení zde bylo instalováno v době, kdy se pan Mičan snažil zavést večerní plavání a nějakou zábavu na koupališti. Po večerním plavání je veta. Co však zbylo, jsou halogeny, ke kterým vedou tyhle ty nevzhledný, hnusný, černý dráty, které hyzdí celý obvod koupaliště ze všech stran. Na našem koupališti máme tenhle krásný minigolf. Jsem ale přesvědčený, že takřka nikdo v našem regionu o tom neví, protože se o tom nikde nemluví, nemá to žádnou propagaci. Sezona ještě neskončila, ale bazének s delfínkem už je poloprázdnej, protože kdo by se chodil koupat do vody, která má 19 stupňů? Od začátku sezony je zřejmý a patrný, že tady je suchý strom. Suchý znamená mrtvý. Rozumíte někdo tomu, proč ten strom nikdo neodstranil za celé léto? To se skutečně čeká, až v nějakém větrném porivu dětem spadnou suché větve na hlavu.